Ahoj, já jsem Kstro, vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude velmi krátký, jenom takový informační, protože se v obchodě, v záložce Zlaťáky, objevily tři nové nabídky, jednorázový, to znamená, že se zakoupit pouze jednou, jakmile to jednou zakoupíte, nedají se koupit znova. A jsou to Zlaťáky za velmi dobrý peníz. Objevily se tady tři balíčky, A nejlevnější se nazývá Kapesné s bonusem, máme tady 250 plus 250 goldů, to znamená 500 goldů za cenu jednoho dolaru. Máme tady potom vítězová epická kořist, kde je 1250 plus 750 goldů, to, to znamená celkem 2000 za cenu 5 dolarů. A pak je tady obří valoun zlata z ropného pole, to je 2500 plus 1750 goldů, to znamená celkem 4250 goldů za cenu 9 dolarů. Vlastně ty ceny jsou stejné jako ty nízké balíčky tady, akorát jsou prostě výhodnější. Normálně kapesný stojí právě ten jeden dolar, ale je tam pouze 250, tady je 500. De 5 dolarů stojí normálně 1500 goldů, tady máme za 5 dolarů 2000 a 9 dolarů stojí normálně 3250 goldů, tady, tady máme 4250. To znamená, že kdybychom se měli podívat, v výhodnější to je, tak vlastně celková cena, já to budu počítat v korunách, protože jsem si to vypočítal uh, na koruny, v korunách vás tyto balíčky výjdou na 348 korun a dostanete za ně, za tyhle peníze, 6250 goldů, což je za 350 korun uh, 6000. 6 000, pardon, 6750, splazl jsem se, dostanete za 350 korun 6750 goldů, což je prostě hodně dobrý, normálně byste za těchto 350 korun dostali, když to řeknu, tak pouho 5 tisíc. To znamená, máme tady vlastně 1750 goldů navíc, což se určitě hodí. Takže pokud uh, si chcete koupit například nějaký nový legendárky, nebo posádku na nějaký vaše nové devítky, desítky, nebo prostě nějaký prémiový tank, nebo potřebujete fríčka, tak tohle je rozhodně okamžik, kdybyste měli zainvestovat, protože se to opravdu vyplatí. Tyhle ty nabídky jsou ve hře opravdu málo, takže rozhodně doporučuji využít. Já do nich teda osobně půjdu. Uh, takže Tohle by bylo tedy jenom kratinký video o nových goldech, s tím, že co jsem jako koukal třeba na můj Discord, tak ačkoliv ty nabídky už v té hře nějakou chvilku jsou, tak dost lidí o nich nevědělo, takže třeba tím letím videem někomu zlepším jeho finanční situaci ve hře a naopak stížím finanční situaci v reálné peněžence. Tak jo, já vám děkuji za sledování, doufám, že teda si z tohoto videa něco vezmete a že své goldy za tyto levné peníze utratíte nějak s rozumem. Tak jo, mějte se moc pěkně a ahoj.